Přátelé, dobrý den. Já jsem Radim Daniel Pánek, vývojář testingu a performance tester. Jsem founder startupu Canary Trace. Díky, že jste si udělali čas na moji přednášku a díky frontendistům za pozvání. Můžete mě znát pod projekty Test Automation Basecamp, Performance Testing.cz a nově pod tréninky WebPerf. Můj fokus je performance testing frontendu, infrastruktury a funguji tak, že se převážně ve svém čase věnuji výzkumu, test automatizace, nástrojů, zkouším spoustu nástrojů a taky hledám vlastně metodiky, co ještě dneska má smysl používat, co nemá, co je dobrý prostě jako změnit za něco nového, za něco jiného. Působil jsem jako performance tester, nebo jsem školil, nebo jsem dodával perfstack do spousty firm. Co firma, to originál, takže to bylo hodně, hodně zajímavý. Ale performance testing a testování vlastně webových aplikací je strašně zajímavá disciplína a mohli jste mě vlastně jakoby vidět nebo se potkat na YouTubeku, rozhovory vlastně s lidma z testingu, na Twitchi, popřípadě na mém Twitteru, kde občas něco tweetnu zajímavého. Já se chci dneska věnovat test automatizaci webových aplikací pomocí frameworku Webdriver.io, protože přesně tenhle ten framework vlastně jako tiká pod pokličkou Canary Trace a na dnešní přednášce vás vlastně provedu nějakými myšlenkovými pochody, co používám a proč to tak vlastně jako používám, protože když si povíme o tom, co je testování, tak určitě vám nechci povídat, co je testování, ale spíš se zamyslet jakoby nad tím, že co je vlastně jakoby gro toho testingu. Podle mýho skromného názoru gro testingu je opravdu vlastně jakoby takový ten bílej plášť a různý prostě jako přístroje a podobně a opravdu jakoby jako i pro představu, aby jsme opravdu jakoby hledali ty sebemenší jakoby problémy, ty detaily a aby jsme byli jako doménoví specialisti na tu konkrétní vlastně oblast, kterou testujeme. Protože pokud se vlastně jako takhle naladíme, tak zjistíme, že to, na co jsme se zaměřili, takže jak to vlastně funguje vevnitř a že se dá testovat daleko více věcí, než jsme se třeba dozvěděli na školení, nebo než nám někdo řekl, nebo než jsme třeba vůbec dělali do dneška. To znamená, za mě testing je takovýhle jakože vědní obor, vrtat se vlastně do té domény hodně hluboko, ať je to mobilko, ať jsou to APIčka, ať jsou to frontendy, tak je to dost zajímavý a vyplatí se určitě vědět co nejvíc do hloubky, co to jde, protože to nám pomůže s naším vlastně jako vůbec nasměrováním toho testingu a řekne nám to vlastně, co si ta doména vyžaduje, aby jsme na ní vlastně vůbec testovali. To znamená, že testing je vlastně o tomhle s tom, není to určitě jakoby věc, kdyby jsme vlastně jako jenom psali nějaký automatizovaný testy a měli jsme spoustu věcí jakoby zelených, aniž bychom šli jakoby pořádně jakoby do hloubky. Obzvlášť v dnešní době. Dříve vůbec nebylo potřeba se tomu tak do hloubky věnovat, respektive to ani nešlo, ale prohlížeče nám poslední léta otevřeli cestu, poskytují nám různá API a my se můžeme dozvědět a testovat daleko víc v těch webových aplikacích. Obzvláště v dnešní době, kdy spousta lidí přichází vlastně nebo nakupuje online a ty aplikace vůbec jakoby vyžadují daleko větší míru kvality a rychlosti než dříve. My budeme mluvit prostě jako o testování webových aplikací pomocí Webdriver.io, který tíká vlastně jakoby pod pokličkou Canary, ale jako vůbec jako začíná vůbec jakoby u performance. Ať je to jakákoliv věc, ať je to testování hardwareu, ať je to testování i webových aplikací, protože já říkám, že aby webová aplikace vůbec správně fungovala, tak potřebuje mít dostatek vlastně jako zdrojů, CPU, RAM a propustnost. Pokud něco takového vůbec jakoby není splněného, tak ani nemůžeme očekávat, že prostě jako to naše testování, klikání vlastně jako na tlačítko vůbec bude nějakým způsobem fungovat. Prohlížeč je poměrně dost složitá, sofistikovaná záležitost, není to určitě black box. Je tam spoustu front, je v tom spoustu krabiček, spoustu vlastně i své volného rozhodování. I když my použijeme nějaký hinty, stejně poslední slovo má prohlížeč. A testování webových aplikací je hlavně zajímavý v tom, že co kus to originál. To znamená, že v jedné firmě se můžeme potkat tady s tím, v druhé firmě s něčím jiným. Klasické webové aplikace se dneska testují
dvěmi způsoby. První jsou vlastně jako performance testy, kdy simulujeme to, když přijde na webovou aplikaci vlastně jakoby 1000 uživatelů a posílají requesty. A takže tím vlastně jako ale zatěžujeme infrastrukturu, testujeme sizing infrastruktury a to, jak je ta aplikace napsaná. Vůbec netestujeme tu webovou aplikaci v tom prohlížeči. Protože si musíme uvědomit to, že když používáme nějakou webovou aplikaci, takže část té aplikace běží na backendu a část té aplikace se nám stáhne do prohlížeče. Používáme potom funkcionální frameworky, jako je například Cypress, Playwright a nebo i zmíněný WebDriver.io, a tyhle nástroje vlastně si otevřou prohlížeč a klikají vlastně v tom prohlížeči, v té webové aplikaci a snaží se otestovat, jestli ten daný uživatelský flow vůbec jakoby funguje. A třetím zástupcem jsou vlastně jakoby nástroje, které se specializují na to, kdy oni testují vlastně jako chování toho prohlížeče, jestli vlastně, když to dobře teda funguje, tak za jakých okolností to funguje. Jo? To je právě to, co jsem vlastně převzal z těch perfů na z infrastrukturních perfů a začal jsem používat vlastně v prohlížečích, při testování prohlížečů. Takže co se dá testovat? Tak jsou to rozhodně funkcionální požadavky. To znamená, otevře se nám stránka, procházíme webovou aplikací, vyplňujeme formuláře, klikáme, počítáme nějaký prvky v tabulce a tak podobně. Klasika. Další věci, co se dá testovat, jsou nefunkcionální požadavky. Nefunkcionální požadavky v prohlížeči. To znamená, typickým zástupcem takzvaných NFRek, nefunkcionální požadavku je to, že my chceme vlastně vědět, za jak dlouho se třeba uživatel přihlásí a tak podobně. To může být jeden z nefunkcionálních požadavků, ale další typ nefunkcionálních požadavků je vlastně zjistit to, že když my klikneme na tlačítko, třeba odeslat, tak kolik ten prohlížeč sám spotřebuje těch zdrojů. Protože my, když si tady řekneme, je sice super, že máme třeba 100 testů napsaných v Cypressu a všechny prostě procházejí, klikají a testujou, ale vůbec jako nezjišťujeme, za jakých okolností ten test vlastně prochází, tak vlastně jakoby ten reál vlastně nevíme a nevíme, co se těm uživatelům s tou paletou různých možností, jako je internet, typ zařízení a tak podobně, tak co se jim vlastně s tou aplikací stane. Protože, jak jsem říkal, přednost má performance, to znamená, jestli my nemáme splněný vlastně nefunkcionální požadavky, to znamená propustnost, výkon a paměť, tak nemůžeme očekávat z toho, že to těm uživatelům bude dobře i fungovat. Protože funkce vlastně webových aplikací závisí na tom, že se provede nějaký JavaScript, někde se od někud se něco stáhne a tak podobně. Takže prioritu má vždycky jakoby nefunkcionální požadavky a když jsou splněný, tak teprve můžeme koukat na to, jestli ta aplikace funguje, jak má. Tohle je přímo obrázek nahraný přímo z frontendu během performance testu. Takže tady vlastně na tom spodním grafu vidíte nějaký klidový období a během performance testů, když my jsme zatěžovali infrastrukturu a testovali jsme vlastně frontendovou část aplikace, tak najednou vystřelila paměť až na 800 mega a agregovaný vlastně response time vyskočily až na nějakých skoro prostě jakoby 60 000 milisekund, 80 000 milisekund. To znamená, tohle je strašně moc opomíná oblast, to je ta nefunkcionální charakteristika webových aplikací. A na to se musíme vlastně v rámci testování fokusovat. Co se dá testovat dál, tak my si můžeme testovat spoustu věcí, které jsou závislé opět na tom, jak vlastně, jaký bude mít pak uživatel vlastně feeling z té aplikace, z toho používání. To znamená, kolik je tam třeba nodů v té aplikaci, jestli to není prostě jako moc, priority requestů, jak se requesty volají, jestli používají HTTP 2, HTTP 3, velikosti obrázků, velikosti třeba JavaScriptu, priority requestů, coverage report. My můžeme dokonce i přes frontend testovat vlastně jakoby něco na způsob APM, to znamená, že my můžeme se na frontendu podívat, jak nám běhají třeba servisy dole na backendu. To se dá udělat taky a poměrně jako jednoduše. Můžeme testovat vlastně jakoby počet requestů, jejich velikost, jestli prostě text-based resources, jestli mají kodek Brotli, XIP a tak podobně. Těch věcí, které závisí na tom, jestli ta aplikace je kvalitní a prostě opravdu prostě jakoby jí testujeme, tak to není jenom prostě procházení aplikací, ale je to celá paleta ještě dalších problémů, který uživatel vlastně ve skutečnosti může zažívat. Tak co nástroje? No, dneska konečně už je taková doba, kdy Java a Robot Framework jsou na ústupu, zaplať pámbu, máme tady svatou trojici dnes nejpoužívanějších testovacích frameworků, je to Cypress, Playwright, VDIO, a já pracuju se všema, ale jakoby
přednost největší dávám nástrojům Playwright a WebDriver.io, protože prostě jakoby já nechci, aby mi něco svazovalo ruce, nebo abych musel něco nějak ohejbat a tak podobně. Cypress je skvělý nástroj, ale prostě pro můj use case a pro moje chtění vědět a testovat toho, co nejvíc na tom prohlížeči, se hodí spíš nástroje typu Playwright a WebDriver.io. WebDriver.io, který vlastně jako používáme, tak nám odemyká cestu testovat například performance i na jiném prohlížeči, než je třeba Chrome. Umožňuje nám testovat daleko prostě více věcí. Umožňuje nám třeba jakoby i vybrat si, jestli chceme testovat hybridním způsobem přes WebSockety nebo přes klasický driver. To záleží prostě jako na typu use caseu. A když jsem u toho, tak já bych tady určitě rád zmínil takový jako strašně moc nešvar. A když slyším vždycky jako testery, a nejen testery, ale test manažery hovořit, proč jste přišli na Selenium, proč jste přišli na Cypress. No takže prostě jako Selenium je špatný, jo? Ale přátelé, prostě jako by tohle si fakt jako zapamatujme. Selenium je jenom prostředník mezi browserem a vaším testovacím frameworkem. Je to jak kdyby jsme říkali, websockety jsou špatný, proto používáme Cypress. Je to úplně ten samý význam. Jestli prostě něco bylo špatného na používání se Seleniem, tak to byly právě ty frameworky Javový a Robot Framework a podobně, protože jsme to prostě neuměli napsat tak, jak si vlastně jako by ta webová aplikace vyžadovala, ale prostě jako zprostorovnávat Cypress, přišli jsme na Cypress, protože Selenium je špatný, je opravdu prostě jako říkat, přišli jsme na Cypress, protože prostě WebSockety jsou špatný, úplně, má to úplně ten samý význam. Takže jsem rád, že jsem mohl zaevangelizovat, ono to dává prostě jako smysl, protože ty debaty potom prostě jakoby nikam moc jakoby nevedly. A co se týče WebDriver.io, tak je to JavaScriptový framework, stejně tak jako Cypress, stejně tak jako Playwright. Jediný, co potřebujete nainstalovat, je Node.js a můžete s WebDriver už začít jednoduše pracovat. Když si vlastně podíváte na stránku Getting Started WebDriver.io, tak je tam jednoduchý vlastně Node.js instalátor, který vás provede v 5 krocích a nainstaluje vám všechno, co je potřeba do jednoho adresáře prostě JavaScriptový balíčky a závislosti. A takhle vypadá jednoduchý spuštění vlastně jakoby toho testu. To znamená, napíšeme si vlastně že chceme WebDriver.io, nastartujeme si browser, navštívíme nějakou adresu. A už klasicky děláme takový to klikání a tedy a tedy. Nechtěl jsem se určitě vypisovat prostě jako dokumentaci, protože to vůbec nemá jako smysl. Všechno je popsané v dokumentaci WebDriver.io. A když tak, kdybyste měl někdo nějaký prostě chuť začít s WebDriver.io nebo nějaký problém, tak prostě se obraťte. Jdeme dále. Stavíme testovací framework. Máme WebDriver.io. My ale potřebujeme zároveň k tomu i nějaký prohlížeč, kde se nám budou ty testy exekuovat. Zároveň potřebujeme i nějaký git, odkud se nám budou stahovat testy. Ale zároveň potřebujeme i nějaký úložiště. Naštěstí opět odezněla doba HTML reportům, odezněla doba vlastního vytváření přehledu automatizovaných testů, protože prostě přijdete do firmy a teďka tam máte něco nového vytvářet, za 3 roky odcházíte, abyste to v jiné firmě dělali znovu. Takže jakoby dobrá volba je šáhnout po Elasticsearch, který pro mě osobně za dlouhá léta pro celou test automatizaci nad různými nástroji úplně bohatě stačilo. Někde může být use case použití prostě třeba jiných jakoby typů jakoby logování, jako je třeba CloudWatch nebo jako je třeba Prometheus a tak podobně. Nicméně, všimněte si tohle obrázku, že browser je dockerizovaný a WebDriver.io je taky dockerizovaný. A to z toho důvodu, že browser je vlastně nějaká laboratorní část a testovací framework, ať je to jakýkoliv, tak je vlastně jako výkonovou částí. Ať ten test napíšeme jakkoliv, tak spotřebovává ten testovací framework nějakou paměť. A kdyby to bylo v jednom kontejneru, což občas vydávám, tak samozřejmě my tomu prohlížeči můžeme ty prostředky i brát. Jo, záleží. Proto je lepší rozdělit to a už v rámci škálování mít zvlášť prohlížeč v Dockeru a v samotném kontejneru a prohlížeč a testovací framework taky. Existuje pattern, který se říká vlastně 1.1.1, kdy máme jeden test case, který je natažený přímo z Gitu, jedna instance testovacího frameworku a jedna instance testovacího prostředí, to znamená nějakého spuštěného browseru.
A tohle je asi ten nejčistší způsob, jak vlastně dneska testovat webové aplikace a zároveň eliminovat veškeré problémy, které jsou spojené s prohlížečem samotným. Prohlížeč má spoustu svých problémů, flaky a tak podobně. Je to jeden z těch nejčastějších způsobů. A samozřejmě Elasticsearch s Kibanou tady hrajou už pak roli nějakého úložiště dat, kdy my z testovacího frameworku live odesíláme data, spoustu dat přímo do Elastiku. No, čem to spouštět? Takže máme tady například Jenkins. Jenkins pro mě jsou takový starý dobrý 90. 3-4 roky už dávno nepoužívám a vždycky prostě jako brečím, když jsme na stand-upu a stále tam zaznívá, no, nám neproběhly prostě jako testy, protože Jenkins spadnul a teďka k tomu je prostě obří dokumentace v Confluence a podobně. A lepší je prostě jako šáhnout na Kubernetes. Do Kubernetes my naskládáme právě jako naše dokrový kontejnery a Kubernetes nám, díky Kubernetu, my můžeme některé věci z test automatizace přesunout právě na ten Kubernetes. Jako je například rotace automatizovaných testů, jako je například paralelní spouštění a tak podobně. Kubernetes nám prostě jakoby nabízí takové věci, že ten test tam bude rotovat. Kdokoliv, kdo umí s Kubernetem, tak to v tom Kubernetu prostě spustí. Kubernetes nám dává i nějaký možnosti přístupu a hlavně nám taky umožňuje prostě testovat v různých regionech. Stačí vlastně, jako kde ten Kubernetes node máme spuštěný. Ale úplně nejvíc, co se mi na tom Kube líbí, takže vlastně my v Kube definujeme přesně ty prostředky pro ten prohlížeč a tím zaručíme vlastně jakoby to neměnný prostředí pro ten prohlížeč. Samozřejmě definujeme zdroje i pro ten testovací framework. Tak, můžeme jít v rychlosti dále, kdy vlastně jakoby automatizované testy spouštět. No, tadyhle vidíte snímek jedné produkce za 24 hodin. Tadyhle vidíte i jedno, co to jsou za metriky, jsou to, dejme tomu, nějaké rychlostní metriky. A tadyhle vidíte od 8 do půlnoci je nějaký období, kdy ty metriky jsou daleko zvýšený. A od půlnoci do 8 jsou nějaké klidové období. To znamená, kdy vlastně spustit ten test? V 8, v půlnoci, ráno, přes den. Jo, na tohle vůbec neexistuje jakoby čas, kdy by se měly spouštět automatizované testy. Občas mi někdo řekne, že třeba po půlnoci, kdy je na prostředí největší klid, já říkám, že furt je potřeba vlastně jako spouštět i v rotaci. To znamená, jakmile doběhne, okamžitě spustit. Protože díky tomu vlastně vykryjeme dobu, kterou vlastně my bychom jinak minuli, zachytíme incidenty, kterými bychom jinak minuli. A pokud máme opravdu vlastně jakoby tu testovou automatizaci udělanou fakt jako zajímavě, tak z toho jsou další přínosné hodnoty, jako je například monitoring. Jak může vypadat taková pipa? Připravíme si deployment script do Kube, dáme tam do kří kontejnery, nadefinujeme prostředky, nadefinujeme i workload model, jestli chceme jakoby s tím WebDriver IO testovat jako desktop nebo jako mobilní zařízení. Nastavíme si nějaký cílový adresy, deployneme to do Kube a Kube už se nám vlastně jako to postará. Používáme mnoho objektů v Kube, takže například tady je ukázka nějakého cronjobu, kdy každý 3 minuty se ten test vlastně jakoby spouští a prochází tu aplikaci a měří vlastně chování toho browseru, co on vlastně dělá, když se tou aplikací vlastně prochází, kolik to spotřebovává prostředků a tak podobně. Live probíhá potom vlastně odlívání dat a telemetrie přímo do Elastiku a na data se potom můžeme koukat vlastně jakoby v Kibaně anebo můžeme alertovat přímo do Slacku. Dost často jsem viděl vlastně jakoby například testování i rychlosti webových aplikací v pipeline, například pomocí Lighthouse, že se spustil testovací framework a pak se k tomu pustil ještě Lighthouse, aby jsme si mohli zkontrolovat vlastně jako ty performance budgety, jestli vlastně ta aplikace je v pohodě i z toho rychlostního hlediska, aspoň jakoby high level. A když se podíváme do dokumentace GitHubu, tak to nám říká vlastně jako, že nám nabízejí nějaké prostředky. Zatímco Google pro svůj prohlížeč doporučuje vlastně jakoby tyhle ty prostředky a my máme vlastně jakoby i otestováno, že to, co vlastně jakoby uvádí Google, že je opravdu prostě jakoby minimum a dává to smysl. Když tomu prohlížeči dáte prostě méně prostředků, tak samozřejmě ty výsledky budou prostě jakoby zkreslený.
A musíme si uvědomit, že v té pipe neběží, že tyhle ty zdroje nemáme jen pro náš prohlížeč, pro náš Lighthouse, ale máme to i pro samotný ten stroj, který tam běží a obslužný skript. Já jsem dělal několik testů, tady máme nějakou example aplikaci, konfiguraci pro Lighthouse a když spustíme vlastně měření v Kubernetes, tohle je example, jakože Kubernetes, zafixovaný prohlížeč, přesně daný jakoby zdroje, tak se dostáváme, je to tady example na performance score, byť performance score není takovou tu nejdůležitější jakoby metrikou, na kterou bychom se měli úplně fokusovat, ale pro tu jednoduchost teďka, tak vidíte, že se v rámci performance score dostáváme nad 87, 86 a je to v ten samý čas. Pak je tady vlastně zástupce, je tady třeba iMac, což je silný stroj připojený na kabel a ten nám prostě jako dával stále prostě 94, 93 performance score, protože tady nebyly nijak omezený vlastně jako ty prostředky. V Kubernetes byly vlastně ty prostředky pevně nastavený, ale na tom lokálním stroji vůbec. A naopak GitHub Action, tak když jsme tohle měřili všechno ve stejný čas, tak my jsme se nikdy nedostali přes 74 performance score. To znamená, že ten GitHub Action prostě jakoby není úplně jakoby vhodný, není úplně vhodný pro to tam vlastně dělat performance audity. Měli bychom to dělat bokem v zafrizovaném prostředí. Takže se pojďme podívat třeba, jak vlastně to teda jako řešit pomocí Kubernetes. My když si připravíme nějakou aplikaci, chceme ji zbuildit, chceme ji otestovat, provedeme nějakou syntetickou analýzu a tak podobně, tak my si vlastně naše testy nastartujeme paralelně přímo v Kubernetes. A Kubernetes je pro nás taková ta laboratoř, kde my máme prostě jako jistotu toho, že ta testovaná aplikace má dostatek prostředků, kolik vlastně dává smysl. Nemá ani víc, ani míň. A čím více my vlastně jakoby testů vlastně paralelně spustíme ve stejnou chvíli, tak my z toho získáváme daleko zajímavější a pravdivější data, než kdybychom to spouštěli jenom v pipeline, nebo jenom jednou v Kubernetes. Tady je prostě krásná výhoda toho Kube, že my si to tam toho můžeme spustit, kolik chceme, záleží na tom, kolik máme jako nakoupených jenom zdrojů. Data se vlastně uloží do Elastiku, zčekujeme vlastně jakoby, že test doběhl v pořádku, zčekujeme vlastně i performance budgety ze všech vlastně jako měření, že nejsou překročený vlastně thresholdy a pokud vlastně jako aplikace tímhle s tím testováním a potom následným ověřováním prošla, tak my už můžeme překročit nějakým finálním fázím, to znamená zabalení do nějakého do crew, anebo poslat na další úroveň testovacího prostředí. No, takhle nějakým způsobem může vypadat ta infrastruktura, takže tady máme Canary, v něm běží WebDriver.io, který má servisy v sobě, v dalším kontejneru máme prohlížeč, který má přesně nastavený zdroje, WebDriver.io se prostě spustí, se propojí s tím prohlížečem, zadává mu příkazy, co má vlastně zobrazovat a zároveň paralelně z WebDriver.io jsem napíchnutý na spoustu těch apíček a stahuju telemetrický údaje přímo toho prohlížeče přímo do Elastiku zaběhu. V záloze na nás tady čeká ještě vlastně jakoby shipper do S3, protože například Lighthouse audity nebo tracingy, který vlastně sbíráme každý 3 minuty, tak jsou to poměrně velký soubory, tak ty se odesílají live na S3 a zároveň pomocí Filebeatu je tady ještě záložní logování celého toho vlastně jako stacku, protože kdyby se to nepodařilo nastartovat z nějakýchkoliv důvodů, například neexistuje Docker image, někdo změnil cestu, whatever, tak aspoň Filebeat nám dá vědět, že nám ty testy vlastně vůbec jakoby neběží. Jo? Tohle se je fakt jako záložní logování. No a my tohle můžeme nastartovat vlastně v Kube, kolik chceme. Zajímavostí je, že při startu toho kontejneru nám naklonujou testy přímo z repozitáře, přímo vlastně do kontejneru a my akorát tam vlastně v nastavení zvolíme revizi a podle revize se nám přepne na konkrétní test a spustí se nám test kompatibilní z WebDriver.io. A my už se pak můžeme vlastně jako v Kibaně kochat výsledkama a po případě problémama. No, nicméně, my když máme jako získaný ty data, a tak jsou to strašně cenný data, co jsme vlastně z WebDriver.io vlastně jakoby vytáhli, jo? Co jsme pomocí WebDriver.io vlastně jako získali. Kennedy toho ukládá jakoby strašně moc
a s těmi daty se dá dál pracovat. Takže já tady už na závěr ukážu vlastně jako takovýhle například jako daily reporty, kdy vy můžete vlastně jako managementu ukázat prostě za každý web, za třeba jako celý včerejšek, každý web, jak si to vedlo, jaká byla availability, to je ta spodní část, to znamená, jestli ten web byl dostupný nebo nebyl, horní část je vitalita, to znamená, když byl dostupný, tak jestli vůbec šel z uživatelského hlediska obsluhovat. Vy samozřejmě můžete, máme třeba udělaný POCčku na porovnávání prostředí, kdy porovnáváme vlastně jakoby jednotlivý requesty, jejich priority a snažíme se vlastně nad tím udělat vlastně jako alerting a je to dost jakoby zajímavý, protože když ty data máme, tak se s tím dá jakoby poměrně dost pracovat. Je to něco, jak kdybyste si otevřeli dva devtooly vedle sebe. Když bychom porovnávali produkci dneska a produkci před měsícem, jak to je, jak kdybyste si otevřeli devtools dneska a devtools stavu aplikace, jaká byla před měsícem. Jo? A díky vlastně určitě jste zažili to, že vám někdo řekl, fajn, to prostředí, který teďka budeme nasazovat, tak je jedna ku jedný to, co tam bylo třeba na tom jiným prostředím, nebo jaký tam bylo dopoledne a ono to tak často nebývá. A díky tomu, že se dá vlastně z těch apíček brousu stahovat spoustu těch informací, včetně toho provozu, tak my si to můžeme jednoduše porovnat. Samozřejmě můžeme stahovat Chrome Tracing, to znamená vlastně jakoby spoustu dalších nízkoúrovňových informací. Porovná, je to něco jako TCP dump, málo častokrát to vyžadujete, ale ukazuje to věci, které neukazuje ani DevTools a hodí se to v případě, kdybyste fakt jako narazili na problémy, který fakt jakoby těžko dohledat. No a já tady mám ještě jakoby model Tesly, model 3, a prostě Teslu, obrázek Tesly. A co my můžeme jakoby testovat, což je hodně jakoby zajímavý, tak je vlastně jakoby takzvaný hero elementy. My si můžeme jednotlivý elementy na frontendu omarkovat a potom vlastně přes APIčka zjišťovat, kdy přesně se uživateli zobrazilo to autíčko, kdy přesně se zobrazilo to menu a tak podobně. Takže jakoby, když my půjdeme úplně na samotný jakoby začátek a popřemýšlíme o tom, co se dá vlastně v tom prohlížeči vlastně jakoby všechno dělat, zvolíme si vlastně ten správný nástroj pro tu doménu, který nás nebude omezovat, ať už je to jazykem nebo možnostmi, a správně si to taky celý nasetapujeme, zabalíme a uděláme si to snáš spustitelný, tak aby to bylo neotřesitelný a podobně, tak z toho můžeme vytahovat strašně moc zajímavých informací, které můžou být použity i jiným týmem mimo testing. Přátelé, to je za mě dneska všechno, já nevím úplně, jak jsem jakoby prošvihnul svůj čas o 7 minut, měl jsem jenom 20 minut, takže jsem to vzal hodně z krátkosti. Děkuji, že jste vydrželi až do konce a budu se těšit na vaše dotazy. Takže ještě jednou díky a mějte se. Ahoj. Já mám vykulený oči ve střídání, je to super, je to mocný. Na druhou stranu mám z toho trošku strach, kdybych něco takového chtěl teďka nějak začít používat. Přijde mi to, slovo overkill je špatný, ale přijde mi to hrozně velký. Dalo by se nějak iterativně nějak to postavit a testovat jako míň. Protože tohleto, než bych nastavil, tak tím bych strávil určitě spoustu času a zdrojů. Dalo by se to nějak... Hele, je to samozřejmě iterativní proces. Já jsem k tomu dospěl po několika vlastně jako letech, kdy jsem samozřejmě prošel spoustu špatných, jakoby, nebo ne špatných cest. Každá cesta něco samozřejmě jako dala. Jasný. Ale jako třeba jakoby to Kube, to je prostě jako centrum. A ať v tom běží prostě jako cokoliv, mobilkáři, frontendisti, backendisti, to je vlastně jakoby centrum a toho jakoby strašně moc pomáhá. Co se týče vlastně jakoby webu, tak úplně prostě bohatě stačí prostě začít hlavně jakoby s tím, co máme a dělat to vlastně jakoby fakt jako dobře. A velký bacha na to prostě, protože dřív se opravdu ze Seleniem dělalo to, že byl jeden Windowsový stroj a tam bylo spoustu browserů naházených nahromadě a na tom se testovalo a pak se druhý den na stand-upu řešilo, proč ty testy padají a flaky, kde si co si. A nikdo se vůbec nezamyslel na tom, že ten browser má nějaký svoje požadavky na to, aby... Že se to brali navzájem. Jo, přesně tak. Takže to je první věc, kterou bych začal. Super. Udělat si tu revizi, jestli ten test, který už máme napsaný, tak jestli běží opravdu v prostředí pro ně vůbec adekvátní, jestli má, ten web má dostatek prostředků vůbec. Jasně, tak dobře, tak to je první krok. A druhý krok těch testů, co různě testuju, mám víc, jako jak postupovat, jak se to rozstřídit, jak si ohlídat, co testovat, aby to bylo hodný. Úplně, nevím přesně, na co se ptáš, ale asi bych zvolil prostě výběr těch testů, který testují ten hlavní business case té dané firmy.
Jasně. To bych, to bych fakt jakoby zabezpečil, protože samozřejmě jsou věci, kam chodí uživatelé jako méně. Když se vezmeme třeba internetové bankovnictví, tak určitě všichni se přihlašují, všichni koukají na historii a jdou dělat platby. Ale už málo lidí prostě třeba jde číst zprávy z banky nebo takhle. Takže bych si udělal nějakou vlastně nějaký váhy a nějakou prioritizaci. Dobře. Tak jo, tak šup do slajda. Tady se ptá Patrik Majer, zdraví tě. A ptá se, jestli používáš ve steku Argo Rollouts nebo Captain SH, jestli jsem to řekl správně. Jasně, nebo třeba ještě Argo CD. Hele, Patriku, já osobně ne, ale protože pracuju vlastně jako pro více firem, tak tam vždycky něco prostě jako mají na tu zprávu. Mm-hmm. Pak je tady další dotaz, jak do tvýho steku zapadá RUM, míněno Real User Metrics? Reálné testování reálných uživatelů, teda bych to... To je dobrý dotaz. Díky za něj. Samozřejmě tam ten stack je čistě syntetický, protože vlastně jako RUMko a syntetika prostě jako by sedou ruku v ruce. A na co já vlastně, protože já mám dlouhou historii jako tester a existuje termín, kterýmu se říká pesticidní paradox a včasný testování, tak ta syntetika se nám hodí hlavně během vývoje a hlavně vlastně, když chceme co nejdřív prostě vědět ten technický problém prostě, jako který na tom prostředí je, nebo v té aplikaci. Jo, dobře, já rozumím, děkuju. Ještě tady mám nějakou otázku. Ty jsi to vlastně říkal trošku na konci, že vlastně pokud to nastavíme takhle úžasně, jak to jsi tam popsal, takže těch dat jsou asi teda mraky. Tak jak jsi říkal taky na konci, pomáhá nám to při tom vývoji, ale určitě se s tím dá pracovat dál do firmy, kdo z toho může čerpat ještě. Jo, a pokud opravdu jakoby si na ten testek uděláme opravdu jakoby dobře, aha, nebudeme se fokusovat na to, že nám jenom blikají okna, a tak jakoby se, když se nad tím jakoby zauvažujeme, tak zjistíme vlastně, jako, že z toho může čerpat spoustu informací nejenom testing, ale i provoz, to znamená monitoring. Může z toho čerpat vlastně marketing. Když oni tam něco střelej, velký obrázek nebo marketingový tool, tak to může hnedka zařvat. Hele, něco se tam prostě, nějaká metrika rychlostní, že jo, se prostě jako zvýšila a tak podobně. A sales, porovnávání třeba jakoby s konkurencí, jo, a tak dál. A sales, business metriky, jo, nebo i vlastní jako metriky, co ta firma má vlastně, že jo. R&B má vlastní jako metriky, že jo, třeba a tak. Takže jakoby z dobrýho testeku dokáže čerpat víc lidí ve firmě než jen testeři. No tak zase je to další důvod, proč si to ve firmě prosadit. Přesně tak. Tak já se ještě podívám, jestli máme další dotazy. Já už za sebe nic nemám. Ve slajdu taky nic není, takže asi poděkujeme Radimovi ještě jednou. Fakt díky, to bylo díky super. Za pozvání. Máte to super, kluci, ten stream. Ten jako já fakt počím, jak to máte udělaný. No, takže ještě jednou díky, dobrá práce a díky všem v chatu. Super, tak jo, díky moc, ahoj.